Takže primát cup a po primátu Alcatraz a pak Darling kabaret. Přesně, všechno se to odehrává na náplavce, všude blízko. Přesně tak. No a co nás teda čeká? Řekni nám něco o tom primát cupu. Hele, tak dneska jdem na primát cup. Je to na náplavce, v Pictures, v baru, venku, takže dnes tam podívat. Mají tam zápasy kluci od nás primátu, většinou proti sobě. Kluci, co se tak jako pohybujou, trénujou takhle sami pro sebe, nemají žádné ambice a takhle, tak se to zkusit, pozápasit a tak, takže prostě dobrá akce. Dobrá akce v centru Prahy. Přesně tak. Už to je třetí ročník, vždycky jsme to měli v Primát Gymu, ale teďka máme léto, tak jsme to udělali, Bechťák to udělal, rozhodl se to udělat venku na Napavce. Kam chodí spousta lidí, takže třeba to vidí i nějakou kačku. No tak jinak by to Bechťák asi nedělal, že jo? No právě, že jo. Bechťák ne, tak to je odpracovaný, to on si zaslouží, prostě promotér Pavel Bechtl. Říkal, že když nebude dopláce, takže bude spokojený. No to říká, že jo, ale ta tabulka fexem říká něco jiného. Bohužel ale organizace Primát Cupu se neobešla bez problémů a bez komplikací, který způsobil Bukis. Tvoje Bukis, no, dneska jsem viděl staríčko, to je jako dva lidi, na které jsem se těšil nejvíc, pojem Huhu a Bukis, dvě známé postavičky z Clashe. A bohužel Bukis to dneska vzdal. Řekl, že si zvedl kotník, ale já jsem viděl, jak tam s kamošama chlastá na lodičkách, takže nevím, kde je úplně pravda. Tak doufám, že je pod nějakou smlouvou a že ho trest nemine. Že dostane pokuty. Ale pojď tady na ten parket a ukaž nám, jak si tam tancoval ve Vemolandu. Ne. To se mu v jiné náladě trošku. Ale i s Carlosem jsem tancoval, taky Carlos tancoval. S Fernou jsme úplně tančili, úplně sranda. A upek si tam něco novýho do Clashe, co? Něco tam je, zase to je, tak uvidíme, co vyjde. Carlos má zájem o kotláry, takže tam... Jakože dva na jednoho, jo, nebo? 8 na jedno. On říká, že chce 8. Za každého chce milion. Tak ušetřím, už dneska nepiju, ušetřím. A zdraví. Dobrý. Co se tady tak rozlíží? Je tady primátů, utíkají prachy, protože lidi vysvět lidi nahoře, tam se neplatí vstupné, tak všichni čumí ze zhora. Chtěl by to tady někoho s popřákem, třeba Bejda, aby tady přišel. 3 minutu! Dělej! Jarda! Huhu, o tom nepochybuju. Tyba se neuklouzne. Stát se může cokoliv, ale prohrát s Huhuem nechce. Huhu reprezentuje Huhu Gym! To je mač, tyvo, to je Barcelona ze Slaví, tyvo. Já vás beru jako šáli. Je tvůj Huhu! Je tvůj Huhu! Neviděl jsem komu fandit, Huhu je můj vzor a Jarda je od nás, takže... Prodaný to bylo. To je dobrý, zápasy skvělé, teďka jde náš Adam Bořáček, takže to koukejte sledovat.
Natáčej to, dělej. Já si myslel, že jsou jiné pravidla. Tohle je box, takže bych to řekl, že tohle nabude. Takže to vypínáme, budeme se vám hlásit potom. Nabude, jo? Už je konec? Jo. Nejlepší taneční českýho YouTube. Po Karlosovi Vemolovi, ale. Až po Karlosovi Vemolovi. To tady jede, to už tak. Perfektně, ty vole, to nejlepší. Nejlepší. A kde pokračujeme? No, tady samozřejmě, na afterparty. Hele, balím. Jo, čau. Zdar. Super návada. Malí lidi jsou tady. Počí se, super. Jídlo dobrý, alkohol dobrý, zápasy v šeru, 100% dávám, 5 hvězdiček z 5. Pizzu si vzal taky, víš? Jo, jo, zastral jsem si triko, takže spokojenej.